Tak ahoj, já vás vítám. Já jsem Michal, přezdívkou Miky. A chtěl bych vám ukázat Battlefield 3. Než začnu, tak ještě dodám, že jsem nikdy nic netočil, tohle bude moje první video, chtěl bych se stát let's playerem, mě to baví, obdivuju lidi, co to umějí, kteří dokážou vyrobit kvalitní video, mají prostě můj respekt. Proč Battlefield 3? No, za prý nic moc jinýho nemám, co by stálo za kouknutí na to úvodní video, ale slibuju vám, že s Battlefieldama let's play končej, protože pak už budou jenom Far Cry 3, na ty se moc těším a Mass Effect 3 bych jsem taky zkusil. Tak, to by bylo asi všechno o mně. Teď vám ukážu mapu Team Deathmatch, kanál se jmenuje, je to na hardcore. Je malá, takže budu hrát jenom chvíli, abyste se u toho nenudili, ale já se musím nějak rozehřát a uvidíte sami, no, jak to půjde. Tak jo, jdem na to. Včera jsem dostal novou zbraň za snajpera, tak ji zkusíme vylepšit. Sakra. No, aby jsem to tak úplně nelamil, tak si vezmeme svého medika, který má asi tak nejlepší úroveň. No. Ještě, že mě oživil, má štěstí. U hardcoreu normálně nehraju, protože ten mě vůbec nebaví, není vůbec reálný. Tam to všechno je strašně na levely. Moc. 100, no. A tady na hardcoreu... ne. Tady na hardcoreu level nemá vůbec nic společného s damagem. Prostě všichni mají 60 HP. A tak to prostě je a bude. Což prostě když na normálu je 100 a jednička, tak jednička nemá šanci. Tady jednička může zkusit každýho, pokud to samozřejmě umí. Ještě jedna věc, kterou jsem chtěl, je, že mám rovnátka, takže se mi úplně nemluví úplně skvěle. Takže bych se chtěl omluvit, kdybyste náhodou něco nerozuměli. Asi nejvíc mi dělá problém písmenu Ř. Tohle bude spíš taková okecávací let's play. Protože se musím nějak představit, když jsem nikdy nic netočil, že je jasné, že mě znát nemůžete. Krásný skryt. Nevadí. Battlefield 3, když už to hraju, tak by se vám o tom taky něco mohlo říct, kdyby to někdo nehrál, neznal, chtěl by začít hrát. Hra je to dobrá. Bugu tady moc není, možná jenom takovej, že když někdo umře, tak si nemusí lehnout, ale může zůstat stát. Takže si myslíte, že to je hráč, a on už je půl hodiny mrtvej. Jo, takže tak. Mě osobně tady vadí hod granátem. Bouchá podle mě až moc pozdě a je takovej nepropracovaný. Sakra. S brokovnicem. Nějak mi to teď nejde, jak jsem se začal natáčet, tak jsem takový nervózní. Takže samozřejmě očekávám velkou kritiku. Protože do toho jak mluvím,
do toho jsem nikdy nic nenatáčel, nevím jaký to na vás udělá dojem, výběr mapy a takovéhle věci. To podle mě docela důležité, když se máte už na to koukat, tak aby aspoň to někoho zajímalo. Kdyby si někdo se mnou chtěl zahrát, tak určitě pod odkaz dám svůj Skype. Nemám s kým hrát, koop mise a takovéhle věci. Jo, vidíte, zabila mě jednička a já jsem 47. Jo, měl jsem sice málo HP, ale sejmula mě. Není to prostě, že byste byl neporazitelný. No samozřejmě 97. už má jiné zbraně, jiné nároky, jiné věci. Až sakra, tohle nesnáším, tyhle ty blbý snajpry. To prostě je strašná sviňárna, jak se objevíte a píšt a kill. Na tuhle zbraň si vylepším, až nebudu natáčet, protože jak nemá nic, tak já vůbec nemůžu hrát s obyčejnýma zaměřovákama, já potřebuju holografické krásky. No. Kdybyste se na něco chtěli zeptat, tak klidně. Já říkal, že si spolu můžeme zahrát, kdyby někdo chtěl teda. Přemýšlel jsem, jestli nemám hrát Conquest Large, to je zabírání vlajek. Ale mě baví, kdo tuhle hru zná, tak mě baví jenom Metro. Nebo ne takové baví, mě baví všechny. Ale jde mi jenom Metro. A možná ještě nějaká, ale nevím jak se jmenuje teď. Protože to prostě je takový, nevím, mě to prostě nejde. A baví mě to fakt hodně. Baví mě to mnohem víc než tohleto. Tohle je o běhání, o umírání, o zabíjení, jo. Ale u těch Conquest Larchů, auta, tanky, letadla, stíhačky, prostě sranda. Než tady. Ale je to prostě, nevím no. Když asi nemáte ty věci vylepšené, tak nevím jak to dělají, opravdu nevím. Jak to takhle kýlej. Podle mě, když už tam něco zabíjejí, tak to všechno dělají stroje, protože to není možné. Tam snad sem hodně málo potkáváte normální lidi, jako hráče. Tam, jak to je strašně velký, tak tam v podstatě fakt opravdu nikoho nenajdete. A když najdete, tak záleží, kdo vás vidí první, jestli vidíte vy jeho první, to on vás. Všechno to je takový okempení, což pak člověka dost dokáže naštvat. Se mi to povedlo, byl hezký komba. Mám zbraň F2000, no taky znáte. Hraju za ní, protože se mi s ní dobře zabíjí a hlavně chci na ní motiv, barvičku. A jsem mrtvej. Nemá cenu utíkat. Nevím, jak ty granáty fungujou. Když držíte Gčko, tak ten granát okamžitě pustíte, jo? Ale když zmáčknete číslici 5, na který ten granát je, když měníte zbraně, tak koukejte, můžete ten granát normálně držet, můžete takhle dlouho držet. Jo, a zajímavý je, že raz, 2, 3, 4, 5 a v té ruce nebouchne, jo? Ale na zemi raz, 2, 3, 4, 5. Jo, a nejde vidět, že by něco dělal s pojistkou, nebo nevím, jak ten granát takhle udělali. Prostě ten granát se mi nelíbí.
Ale koho by taky zajímala granát, no. Většinou zajímá hra a ne granát. Sakra, to je nekůzky. M9 středničí, no. Proč jsem nenatáčel, ještě by si někdo mohl zeptat single player. Protože single player jsem dohrál, to je sice hezký. Ale mě hodně zklamal. Prostředí hezký, věci hezký, hra hezká, ale aby jsem single hru za 900 a single player dohrál za den a čtvrt noc, tak to se na mě nezlobte, ale to je přeci jen málo. A ještě tam mají napsáno, že kdo si troufá, že má zkusit na jako těžkou, úroveň jako těžká a bez zaměřováku, jako tady má Team Deathmatch, jo. Jsem to samozřejmě zkusil. No. A zabili mě snad jenom jednou. Takže proto netočím single player. I když skončí docela jako příběh zajímavý, všechno zajímavý, ale prostě moc jednoduchý. Protože to je Battlefield, tak čekal něco jiného. No, takže já to ukončím. Ještě mám jednu prosbičku na vás. Napište mi, co si o mě myslíte, jestli mám let's playovat, jestli na to mám, nebo jestli jsem idiot na tohle. Nehodnoťte to prosím podle výběru hry a podle těchto věcí, prostě ta hru jinou mě nenapadala. A Battlefield 3 je přece jen ještě novinka v uvozovkách. Moc let's playů tam není, protože to moc lidí si nějak neláká se na ty videa dívat. Takže to jsem všechno říkal, Skype napíšu, můžeme spolu zahrát. Co ještě? Ať to napíšete, co si o mě myslíte, jestli na to mám nebo ne. No, takže to by bylo pro dnešek vše. Sorry, já myslel, že mám takový černý kalhoty. Myslím si, že to je ten, co mě zabil. Tak fajn, mě už opravdu nic nenapadá, aby jsem ani v tom úvodním videu nezapomněl. Ale aby jsem to zase moc neprodlužoval. Tak to ukončím. Dohraju tuhle mapu. No a začnu dávat na YouTube. Jo. Tak čus, hodně zdaru, zbraním. Koukněte na tohle video, kritizujte ho. Odběr asi počítám nebude, ale to je jedno. Přeci je na to, že to je první video, tak jsem s tím celkově docela spokojen. Tak jo, čus.